Pojď blíž. Pojď se teplit. Ahoj lidi, já si tam tohle našeho první videa z Farming Simulatoru 25 a jsem tady společně s klukama, čus. Zdar. A vzhledem tomu, že to je naše první video na tomhle kanále AgroSalix, tak to zahájíme žněma, nebo respektive sklizniče roku, takže si užijte videjko a jdeme na to. Takže, jak už jste si mohli všimnout, tak vzhledem tomu, že tohle je náš vlastně první díl z této multiplayerové série, tak jsme chtěli začít nějak jako originálně. Takže jsme začali vlastně sklizniče roku, což je ve farmingách jako snad asi jedna z takových těch obyčejnějších plodin. Ale samozřejmě je to první videjko, tak jsme chtěli zahájit to trošku líp s kombajnama. V dalším videu vlastně uvidíte dvojfázovou sklizeň, na kterou se já osobně těším, protože jsou to sový boby. Chtěli vidět, protože že uvidíte sklizeň slunečnice, kukuřice budou si vážet tady a tady na 76 a na tomhle velkém poli. Soju uvidíte taky Megidonem, jak timelapse, celý proces timelapsu, jakoby co se týče od nasekání až po sklizeň, až po odvoz, tak to uvidíte v samostatném videu timelapsu, ale i normálně komentovém video, protože co chci jakoby říct, tak typ contentu bude vlastně tady jenom vlastně tyhle let's play videjka, anebo právě timelapsy, protože není nic jakoby jinýho, co jako z farmingu tvořit. Plus samozřejmě i nějaký ty streamy a tohle, že který já oznamuji buď na svém Instagramu nebo na Salixu. Najdete mě jak na TikToku, tak na Twitchi, můžeme časem i na YouTube, když o to bude zájem. Ale to už je na vás čistě. Přibyly tady samozřejmě nový, je asi jeden nový sklízeč, protože olivy a víno je furt to stejný. Přibyly tady nový cisterny, nevím jestli nebyly minulý farming na Modhubu, ale ve základu nebyly. Krmáky, Faresin, ubyl nám malý Silo King, ale je tady Kun, samochod, Faresin, samochod a ten 3 osej. Silo King, což je taky pěkný, ano. Můžeš jet? Vypad. Jasný, jedu. Furt tady akorát kecám a zapomínám na vás. Jinak jako osobně můžete mi napsat, co se vám na této hře líbí, vy co jí máte. A schválně mi napište, jestli vám tyhle videa se líbí nebo ne, protože mě to osobně i docela baví a hlavně já nebudu mít co dělat přes zimu, takže budu se věnovat hlavně tomu, jako druhému YouTube. Ale já doufám, že to bude dobrý, no. Já se pokusím pro vás tvořit ty videa víckrát do týdne, aspoň 2x nebo 3x, protože aby to mělo taky nějaký význam. A pokud se vám videa budou líbit, tak můžete dát samozřejmě odběr a like, bez toho by to samozřejmě nešlo a dejte si zvoneček na to každé nový videjko. To je samozřejmě víc než jasný. Tady teď můžete vidět zase perou kombajneři o to, kdo pojede na řádek. Neperem se, to je domluva. Jo. A příští videjko vám chci ukázat samozřejmě nic nového to pro některý lidi není, ale ukážu vám vlastně novou GPSku, která je úplně v základní hře, že to není žádný mod, DLCčko, nic. Je to čistě v základní hře. Já jim to ukážu na tom Maidonu, to je prakticky to samý, že jo. Jinak můžeme si ukázat farmu než kluci, protože já jsem si trošku dal záležet a postavil jsem si nám novou farmu, která vypadá nějak takhle z vejšky, vlastně takhle z farma vlastně pod starou farmou, která tady furt je, původní s výběhem ze silama. Jo, tady máme velký sila, přístřešek, vleky, tady máme kravín, takhle jsem to nějak zakomponoval vlastně dovnitř. Nevíme, ještě samozřejmě dáme vědět info
o tom, jak se produkuje močka, mrva, samozřejmě to se všechno dozvíme v příštích videích. Samozřejmě tady si můžeme všimnout na několika problémů, tak je, že se vlastně bugujou některé věci, některé předměty do země. Nebo tady máme nový pluhy, Pottingry, což je za mě asi jeden z nejlepších pluhů, co tu je. Co existuje, prakticky tady je ten Kron, tady vlastně vidíte i s tím vozíkem. Tadyhle z Fendt 728 nebo 726. Z Farmtech, že jo. Tady nový Fendt, který má i vysunovací kabinu, ale o tom až příště, s kterým si zajezdíme taky v dalším videjku. A list na balíky od John Deere originální. Jo, vidíte, že tady přibylo taky dost techniky, tady třeba tady Maestra, myslím, že to jsou Maestra. Nebyly v základní hře, ale ty lemkeny samozřejmě ano. Samaze taky dřív DLCčko, dneska hra. Základní, starý 7čkový Deutsch, 8čkový, já ty z názvy fakt. Omlouvám se lidi za své přeřeky, ale je to první videjko a já nejsem zvyklý úplně mluvit takhle. Za starým krampákem, tady vidíte tu ropu, agrifak a naši krásnou řezačku s Tondou. Jo, když mě tam Tonda pustí, já vám můžu ukázat i detaily, že tady vidíte vlastně tu 50 years edici. Jo, tady vidíte potlakovky. Prakticky taková pěkná nová řezačka. Odvoz. Ropa, furt to samý. To se prakticky nezměnilo. I když osobně, co se mně moc jako nelíbí, tak je jakoby, že v obchodu, když jste byli v obchodu dřív, jako ve 22, tak jste měli normálně v obchodu, že kolonku s vašima strojema. Dneska už ji nemáte Tidelands, ale ukážeme si, až vysypu kluky, kde to najdete. Pro ty, co nevědějí. Samozřejmě půjčku, abyste na to zapomněli, protože my jsme se na to trošku zapomněli, tak tady je půjčka od základu 1 milion. A je jedno, jaké moc si dáte. Jsem zjistil, protože v každém módu máte 1 milion půjčku. Ale samozřejmě, to jsem zapomněl. Ale dá se vypnout. Dá se, ano, dá se vypnout. A pokud někdo neví, kde jste? Jo, pokud někdo neví, takže mangže, dobře, v pořádku. Já a moje výslovnost. Jestli nevíte, tak náhodou, když si zakládáte mapu, jakože ve 25, tak si nastavíte, kolik máte peněz, jestli máte půjčku a já nevím co všechno, což si taky můžeme třeba ukázat. No, jestli chceš ještě počáteční farmu a jestli chceš, jako, aby tě provedli tou mapou. Jo. Tady slovo odborníků jste slyšeli teďko. Ale samozřejmě to jsem vám zapomněl říct, že na našem Discordu, pokud by měl někdo zájem, se k nám můžete připojit a hrát s náma, protože za mě jsme dost dobrá komunita, přátelská. Ale samozřejmě záleží to vlastně od věku na vás, jak se vy umíte chovat a jestli máte zájem o nějaký kvalitnější server, jako jsme právě my. A teď se stal fail, urval jsem se volant ze stolu, ale to nevadí. Opravíme. A ukážeme si ještě pár věcí, které jsem nezmínil. Jo, jako třeba vlastně, že kukuřice už není malá nebo nízká, ale už je i vyšší než traktor, což taky uvidíte za chvíli. Samozřejmě, pokud byste měli zájem o streamy, tak napište do komentářů, ale stejně streamy budeme dělat každou sobotu, neděli, okolo 7-8 hodiny, vždycky se dozvíte, kdy, v kolik, kde. A kdy, v kolik a za kolik. Za kolik ještě ne, to až jindy. Já jsem plný, dobrý, tak jdeme na silo. Jistě. A samozřejmě pokud byste měli nějaký výhrady k našim videům, tak neváhejte nám to napsat, protože já nejsem rozhodně žádný profesionál.
A edituju ty videa taky já, jo. Takže taky ty videa nebudou vypadat jak od profíka. Ale co už, to se prostě stává. Honzo, kde ty seš vlastně? Jo, tamhle, dobrý. Za tebou. Takže, Co za výhrady? no ne, třeba jako moje, Filipa sem pouštět nebudem. třeba jako moje přeřeky, které jsou docela častý, za což se já omlouvám. Normálně mluvím jako v pohodě, ale teď bohužel prostě nejsem na tohle zvyklý. Příští video to bylo lepší, slibuju. Ale samozřejmě pokud byste chtěli někoho z nás kontaktovat na Instagramu, se buď se k nám přidat, nebo tohle, nebo mít nějaké otázky na nás, tak stačí dojít do popisku videa, kde máte všechny odkazy jak na můj Twitch, Instagramy kluků, i můj Instagram našeho Salixu, Discord, všechno, co prostě potřebujete k tomu, abyste nás našli nebo kontaktovali. Samozřejmě klukům dejte follow, že jo, to je jasný. Budou tam i čísla bankovních účtů. Budou tam i čísla bankovních účtů, kdybyste chtěli náhodou přispět. Nevracíme a reklamace taky nebereme. Od 1000 vejš drobný neberem. Jo. Já si klidně vemu i ty drobný. To je chudý život studenta. Já beru pouze zlato a který má diamanty. 150 kg. Co jsi říkal? Jsem si nerozuměl. Chudý Ne. život studenta, který má 150 kg. Co vidět, kde jsou prachy, vole. Jo, ale- Nemůžeš nic. Sežral spolužáky, vole. To je pravda, že půlka třídy od prváku odpadla, no. Nepřežili výběrko, vole. Asi tak. Zůstal jenom silný jedinci a pěkný jedince. Jo, silnější pes mrdá, vole. To, co tam ty děláš v tom případě? Když říkají pěkný. Říkal silnější. Silnější a pěkný. To ty nejseš moc silnej. A pěkný taky ne, tak co tam děláš? On je silnej v pase, vole. Ale já si myslím, že pro tohle videjko by to asi stačilo. Řekl jsem toho hodně. Samozřejmě pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Ty donejky. A ty donaty, samozřejmě. A my se s vámi pro tohle video jakoby rozloučíme, ale ještě tady budete mít pár sestřihů timelapsových. Takže se mějte a zatím čus.